Hodnotit utkání bude trenér domácího týmu Zdeněk Skružný. Trenér do Liberce dneska zavítal Chodov, se kterým posledních několik střetnutí hrajeme velmi vyrovnanou partii. Jak jste se na to díval vy z vašeho pohledu? No, my jsme si říkali, že když zvládneme některé momenty v utkání, takže bychom mohli zase s Chodovem tlačit na to, aby jsme získali nějaké body. Myslím si, že ta hra vůbec nebyla špatná, ale na dva góly s takovýmhle soupeřem se prostě nedá vyhrát. Asi je tam i ta absence těch útočníků, kde vlastně krom Prokopa, Ferdana, Radka Valaše už vám chyběli Šoltis a Kopecký. Jak těžko se vyrovnává ze ztrátou tolika útočníků? No, všechno jsou to bodoví a rozdíloví hráči, takže samozřejmě ta kvalita toho týmu v útoku klesá. Na druhou stranu kluci začali, nebo hráli teď ty dva zápasy daleko poctivěji směrem do obrany, než to třeba bylo v tom úvodním utkání, ale samozřejmě ty kanadské body, které tyhle ty hráči přinášejí, se jen tak nedají nahradit. Poslední otázka zlom dnešního utkání, je to ten vstup do druhé třetiny, kdy jsme trošku zaspali a dostali jsme tam branku? Já si myslím, že spíš až vstup do třetí třetiny. Že to na 3-0 najednou jsem cítil na té střídačce, že ta únava zpátku, zase tam máme nějaké podezření na nachlazení, takže tam jsem cítil, že ta víra v to vítězství trošku klesla, nicméně mám pocit, že jsme to odmakali až dokonce poctivě a že se hráči rozhodně nemají za co stydět. Děkujeme za rozhovor, budeme se těšit na další utkání a přejeme hodně štěstí a hlavně zdraví. Děkujeme. Tak u pozápasového rozhovoru nejlepší hráč domácích Jan Světlík. Honzo, vy jste dneska s Chodovem sehráli opět velmi vyrovnanou partii. Vy jste dostal docela dost prostoru na hřišti při absenci kluků. Jak se vám dneska hrálo? Musím říct, že se mě hrálo parádně, že jsem měl několik šancí, bohužel ty jsem nevyužil, ale hrálo se mě parádně. I přesto dneska bodově 1+1. Jak jsem říkal, no, mohlo to být lepší, šancí bylo o dost víc, ale bohužel selhala produktivita. Hlavní příčina, přece jenom ta první třetina byla velmi vyrovnaná, ten začátek druhé třetiny trošku jste zaspali? Asi jsme možná i trošku zaspali, ale rozhodla lehce z produktivity odchodová a my jsme bohužel ty góly nedali a to rozhodlo ten zápas. Honzo, díky za rozhovor, přejeme hodně štěstí a zdraví do dalšího utkání. Díky moc.